Co ty jsi řekl, když se stal trenérem Zlína Pavel Vrba? Naschledanou, mějte se, naschle. No ne, ty jsi mi říkal, že naopak, jo, jo. Že jsi to jako kvitoval. Já jsem to kvitoval, protože jsme nebyli v lehké situaci a já jsem nechtěl, aby Zlín sestoupil. A říkal jsem si, že je to dobrý krok pro ten klub, pro ten tým. A i mezi vámi to jako chvíli ladilo, ne? Jo, docela jo, jako musím říct, že ten začátek byl v pohodě. Kudla zůstala zavřená. Kudla ještě nebyla, tu jsem ještě nenosil. Ne, nenosím ji ani tady, to je rekvizita, jo. Ale ostrá teda musím. Během 3 zápasů jsme vlastně udělali 5 bodů, klapalo to. Pak bohužel stalo se to, co stalo, ale nakonec se Zlín zachránil. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.